Můj příspěvek se jmenuje Teatralnost uměleckých děl Arte Pauvera. Arte Pauvera, to znamená chudé umění, je italské umělecké hnutí, které vzniklo klimatu politického angažování kolem roku 1967 a patří k italské avantgardě, jako futurismus. Teoretickém hnutí byl Germano Celant, jenž publikoval první manifest Arte Povera, poznámky pro partizánskou válku, v časopise Flash Art v Miláně v listopadu 67. Bylo to vydáno v italštině a v angličtině. Oficiálně, a tady máme prostě citace, oficiálně Celant zahrnul do skupiny 13 členů. Máte to tam napsáno. V manifestu Arte Povera kritik Celant prohlásil, že postoj umělce musí být chudý, nestabilní, nejistý, blízko k životu. Umělci Arte Povera neměli přidávat objekty do kapitalistického systému. Například pistolety udělal cyklus objekt minus, objekty minus. Umělci měli se stát novými partizány připravenými k podvratným akcím, jako bojovníci gerily ve Vietnamu a v Jižní Americe. Kvůli tomu umělci Arte Pauvera používali netradiční a chudý materiály, jako země, dřevo, voda, kámen, rostliny nebo průmyslový materiály, jako textil, plast, neon, železo. Umělci odmítli hedonistickou vizi společnosti, kterou vytvořil pop art, ale taky nadměrné nadšení vůči nové technologii a moderní civilizaci, typické pro kinetismus a italské programové umění. Termín Arte Povera Celanta byl vypůjčen z chudého divadla Teatro Povero Erziho Grotovského. Krátce po divadelní představení Grotovského Konstantní princ, jež bylo prezentované na spoleto festivalu v 67, se Celant rozhodl uvést jméno polského režiséra v katalogu první výstavy skupiny Arte Povera, která se konala v galerii Labertyska v Janově. 67. Stalo se dva měsíce před zveřejněným manifestu Arte Povera. První výstava byla nazvána Arte Povera in Spazio v galerii Labertyska a měla dvě sekce. Jedna v názvem Arte Povera, kde vystavovali Boetti, Fabro, Cunelis, Paulini, Pascali, Prini, a druhá in Spazio, to znamená obraz prostor, kde se reprezentovali italští umělci pop artu, jako Mambor, Taki, Ceroli, Bignardi, Matiaci a další. Expozice pracovala s konceptem prostoru ve vztahu k uměleckému objektu. Pino Pascali například prezentoval práce 1 metr kubiční země, co vidíte tady ve fotce, na fotce, a 2 metry kubičné země. Jednalo se o krychle pokryté zeminou a zavěšené na zeď, které ironicky připomínal ocelové krychle amerického minimalisty Donalda Juda. Druhá výstava byla organizována Celantem v únoru 68 v Galerii de Foscari v Bologně a během výstavy vznikla důležitá debata mezi italskými kritiky umění Arte Povera. Další referenčním místem se stala pro hnutí Arte Povera Galerie Lattico v Římě, galerista Fabio Sargentiniho, který uvedl již v roku 66 práce Pascaliho, Pino Pascaliho Nové sochy, Moře, blesk a Ovcesi delfína. Galerie Lattico kritik Maurizio Calvezi organizoval také v červnu 67 výstavu Oheň, obraz, voda, země.
Výstava se konala před vzniknutí hnutí Arte Povera, předem. Expozice v Římě byla věnovaná přírodním živlu. Současnili se umělci z římského popartu Schifan Ciaroli a budoucí členi Arte Povera. Pino Pascali poprvé prezentoval instalace 9 metrů kubiční kaluže, 1 metr země, kubiční země a 2 metry země. Janis Kounelis ukázal práci Ohňová sedmikráska, co vidíte tady, která měla tvar květiny a plývala skutečně plamení hořáku. Michelangelo Pistoletto vystavil starší dílo Dva lidé na balkóně a Piero Gilardi instalaci Přírodní koberec. To je v podstatě dva muže, kteří byli vyfocené a se koukali na balkóně dolů v podstatě. Později v listopadu 67 v Římské galerii Latico na náměstí u Španělských schodů Janis Kounelis nahradil objekty s chudými živými zvířaty. Kounelis vystavil živý papoušek. Vidíme ho tady. Živý papoušek, zvíře se pohyboval před abstraktním malbou zavěšené na zeď. Kounelis protože ještě živý, řecký umělec, který v 56 se ostěhoval do Říma a začínal jako malíř, spíš zaměřený na abstraktní umění a potom se dostal do tvoření prostorové instalace. Prostorová instalace Kaktus, co vidíte tady, Kounelise, byla animovaná díky prezentaci procesu růstu rostlin v reálném čase. V podstatě pěstoval kaktusy v galerii. S papouškem, který kousal, jestli divák se přiblížil příliš moc. A v podstatě toto dílo jako je srovnání mezi malbou, která se stane trošku jako mrtvá řeč, a živý zvíře, který se stane herec a nějak dramatizuje výstavní prostor. Jiní umělci Arte Povera, jako Zorio, Celmo, Pennone, ukázali proměnu průmyslových materiálů, například oxidace železa, anebo přírodních materiálů, například prezentace rozkladu salátů v kamenné soše, nebo přerušení rostu stromu. Použití chudých materiálů bylo ukázáno ve své primární expresivity v úzkém spojení s výstavním prostředím. Prostředí bylo zapojeno přímo do uměleckého díla a prodlouženo do prostoru diváka. Teatrálnost díla přiblížila práce Arte Povera k americkým tendencím minimal artu a proces artu. Například Pascali pracoval od roku 66 na imaginární scenografii krajin s různými zvířaty, například s dinozaury, delfíny, s velrybami. Pino Pascali pracoval v 50. letech v národní televizi a rádio Rai v Itálii, v Římě. A v podstatě byl grafik, fotograf a sochař. A jeho revoluce bylo ta, že v 66 on v podstatě převzal scenografii, které se používaly na točení filmu a na scenografii, divadelních scenografií a v podstatě to umístil do galerii a v podstatě prezentoval obrovskou prostorovou instalace, která ale byla umyslně ukázána jako umělá, jako falešná. Ale stala se tak monumentální, že v podstatě divák mohl jenom to obejít
a byl tlačen ke zdi. To znamená, že s tím pracoval nejenom s imaginací, ale taky s tou teatrálností a prostorovost té práci. Michelangelo Pistoletto vytvořil už roku 62 teatrální cyklus siluety známých umělců a herců, kteří byli vyfoceni a umístěni na zrcadlových plochách. Vidíme to tady, například on a ona, Maria Michelangelo. Na zrcadle se odráželi i diváci. Michelangelo Pistoletto žil v Turíně a začal jako popartista, potom se dostal do hnutí Arte Povera a on měl jako hlavní prvek zrcadlo. Zrcadlo jako oko anebo jako svědomí a duši. Najednou začínal považovat, že, nebo uvažovat, promiňte, že nestačí jenom se soustředit na umělec, který se dívá na něco, ale taky na ostatní lidi, kteří se dívají na stejnou věc. Kvůli tomu začínal pracovat s zrcadlem a začínal dřív to malovat, jako s malbou, a potom vyfotografovat a to nalepit na zrcadlový ploše, ty známí herci z divadla, z kina a tak dále, v různých pozicích. A protože pozadí bylo zrcadlo, samozřejmě taky divák se dostalo rovno do toho díla. V podstatě se díval do zrcadla a se odrážoval jako vyfocená fotografie umělců a herců. Stal si v podstatě části toho díla. V 60. letech ale Pistoletto navštěvoval často římské filmové studio Cinecittà, kde Fellini a De Sica točili známé neorealistické filmy. To znamená, že Pistoletto jako další nebo Pascali tu teatrálnost díla nevzali jenom z umění, ale vzali to taky ze studia, z filmového studia Cinecittà. Cinecittà je něco jako Barrandov v Praze. A taky z divadla. V únoru 68 Pistoletto představil v galerii Attico, L'Attico, cyklus Quadri Specchianti, obrazy zrcadlo, například tento. A nechal v galerii umístit opravdový šatník vypůjčený ze studia Cinecittà, kde se mohli návštěvníci převléct do různých kostýmů. Třetí výstava hnutí Arte Povera zůstává dodnes neslavnější. Jmenovala se Chudé umění, chudé akce. Tady máte. Jimi kurátory byl Čelant a sběratel umění Marcello Rumma. Třídenní akce se konala ve zdrojnici republiky Amalfi. Amalfi je republika. V říjnu 68. Chudé akce byly koncipované na půl cesty mezi Living Theatre a umělcovou performanci. Připomínali dnešní public art. Chudých akcí se zúčastnili umělci jako Richard Long, Jan Dybec, Gervan Elk. Pistoletto a jeho divadelní skupina Lo Zoo, představil L'uomo maestrato, cvičení muž, nebo v angličtině trade man. To bylo, tam se zúčastnili, to bylo v angličtině a v italštině, prostě mezinárodní akce to byla. Alighiero Boetti, další člen Arte Povera, uvedl Shaman Showman, ze které vznikla instalace složená na recyklaci použití objektů z performance, to znamená toto. Účastníci výstavy Amalfi byli pozváni na další mezinárodní výstavy po Amalfi, zatímco Čelan sledoval internazionalizaci prostě Arte Povera a vydal
knihu Arte Povera v 69 ve 4 různých zemích. V Římě mezitím galerista Sargentini přemístil galerii Latico z náměstí Španělských schodů do garáže v ulici Beccaria. To znamená, španělské schody teďka jako dřív byly prostě neluxusnější náměstí v centru Říma. A v podstatě rodina Sargentini byla pořád docela bohatá. Ale umístit konec 68 její bohatá galerie do garáže znamenalo v podstatě, že vymyslel úplně undergroundové prostor, co ani v New Yorku v tom období nebylo ještě. Protože v New Yorku v tom období galerie byly v poslední patře mrakodrapu a prostě nebo blízko obchodu, prostě bylo jako showroom ještě v tom období, i New Yorkský galerie. A on ne, v Římě to umístil do garáže, opravdový garáž. Tak, po setkání s tanečnici Simone Forti je známá choreografka a tanečnička, která se narodí ve Florencii, ale emigrovala do Kalifornii a pracovala v 60. letech v New Yorku s Merce Cunningham a s Lamont Young a tak dále a s Steve Paxton. A v 68 Simone Forte se ostěhovala do Říma na rok a potkala Sargentiniho. Poté Sargentini jel do New Yorku, kdy se vrátil v červnu 69. Organizoval festival Tanec, led, hudba, dinamite. Danza, volo, musica, dinamite. Sargentini díky Simone Forte pozval do Říma americký tanečníci, choreografii a hudebníci New Dance Merce Cunningham, jako Yvonne Rainer a Lamont Young, a druhou generaci, jako Jazz Beat, něco takového, jako Trisha Brown, Steve Paxton a další. Simone Forti a Steve Paxton představili v Římě performance Houpačka, tátu, která se skládala z jednoduchých akcí, jako se pohybovat na dřevěné desce v rovnováze. Pozornost performéřů věnovaná vnímání vlastního těla v prostoru byla velmi podobná pozornosti vnímaního procesu díla Arte Povera v reálném času. Jestliže v performance Simone Forti snížil na minimum divadelní akci a jeho gesta se přiblížilo k každodennímu životu, práce Arte Povera připomínala pohyb živého herce. Například ohňová sedmikráska anebo 12 živých koní Kounelis. V únoru 69 Mario Merz prezentoval v galerii Latico instalaci Iglu. Co dělat? Tady máme takhle. O, promiňte, jsem to posunul. Dám to zpátky. Mario Merz prezentoval Iglu, vidíme Iglu, vedle jeho auta, zaparkované rovno v galerii garáži. Prostě přijela autem, si ho zaparkoval do garáže a ho vystavil s Iglu. Iglu jako eskimáci mají domečky Iglu, tak Mario Merz používal Iglu jako symbol nomadní domov, nebo nomadní byt, který se může
přesunovat nebo přesunout úplně všude. Další bod Artepovera byla nějaký nomadismus. Ne kosmopolitismus, ale nomadismus. V podstatě herec si vzal sebou jeho domov a ho dovezl a vystavoval a prezentoval všude ve světě. Jo. Už budu, jdeme dále. Tak, skoro konec. Okay. Výzkum pohybu procesuálnosti, teatrálnosti Artepovera se zapojila do hledání nového pojetí životního prostředí. Na jedné straně členi Artepovera si byli ovlivněni futurismem. Avšak futuristé Parinetti, Balla, De Pero, Russolo už mezi dvěmi válkami vytvořili divadelní hry, celková díla s futuristickou scenografií, hudbou, kostýmy. Na druhé straně z Argentíny pomohl rozšířit v Římě známosti o experimentálních performance z Ameriky. Když Robert Morris používal minimalistické sochy na představení New Dance Merce Cunningham v New Yorku. Na třetí straně teatrálnost v uměleckém díle se již objevila 66 v instalacích v Moře Pascaliho. Ježiši, pomeňte, já ještě musím takhle to posunout dále. To mám. Ještě. A, tady máme. V Pascaliho, kde práce omezila průchod diváka v galerii Lattico. Pascali zemřel v 68 při nehodě motocyklu. V roce 76 galerista z Argentíny se rozhodl věnovat Pascalimu poslední výstavu v galerii Lattico v ulici Beccaria, dříve než se ostěhoval do ulice Via del Paradiso v Římě. Na podstou umělce nechal ponořit z 50 000 metrů kubiční staré garáže. A také galerie se proměnila v performativním environmentu. Prostě prostor se teatralizoval. Tedy hlavní výzkum Sargentiniho i umělci Artepovera byl, jak vytvořit vztah mezi prostorem a lidským tělem a jak a čím lidské tělo vnímalo externí prostředí. Tak, končím. Už to je. Moment, ještě poslední a už to budu. Teďka to spojím s tou Rosalindou Krausovou a s tím skončím. V Americe Rosalinda Krauss v eseji Passage in Modern Sculpture v podstatě sledovala teoretickou pozitivní cestu kritiky minimalismus pro jeho teatrálnosti. Teorie Krausové je založena na pasáži v sochářství a jak na odmítnutí od Donalda Juda a Frank Stilla abstraktního expresionismu a na pasáži konceptu performativního díla, který se pohybuje jako skutečný herec ve stejném kulturním prostoru, kde je divák. Kritika Krausové identifikuje úzkou vazbu mezi americkým minimalistickým sochařstvím a filosofickou teorií Maurice Merleau-Pontyho, vyjádřenou v eseji Fenomenologie vnímání. Na základě studia jevu a vnímání těla, na základě studia jevu a vnímání těla okolního světa se umělci Sol Levit, Juda Morris snažili pochopit, co to podobá světu. Odmítli niternost expresistické malby, která byla viděna jako subjektivní psychologický prostor ve prospěch exteriority minimalistického objektu. Stejná věc udělali umělce hnutí Artepovera. V podstatě hledali tu exterioritu.
ne subjektivitu, ne psychologický projekt. V podstatě taky oni reagovali na informel, který, pamatujeme se, že v 50 letech a v 60 letech umělci jako Rauschenberg, anebo Klein, nebo Hartung nejenom navštívili Řím, ale vystavili v Římě a v Akademii výtvarné umění v Římě se studovalo nejenom americký expresionismus a informel a Pollock a tak dále, a dokonce byli pozvaní do Říma, aby vysvětlili osobně, co to znamenalo. To znamená, že umělci v Římě a potom taky v podstatě v Itálii reagovali na subjektivitu a pesimismu expresionické malby. Ale prostě taky uvažovali na prostor spojením s dílem. To znamená, i hnutí Arte Povera, i Američani hledali externí prostředí, který je usázen ve veřejném kulturním prostoru, ne v soukromém světě umělce. Podle estetiky ze směšků Merleau-Ponty a Krausové, minimalistická socha se stane čistým pevným prvkem, ztrací se vnitří struktura centru. Cornelis, když ztratil a odmítl centrum obrazu, tak začínal prezentovat a vystavovat živý papoušky a živý koně v galerii. Stane se teatr, to znamená, že ta minimalista socha, ale taky hnutí Arte Povera, stane se teatrálně, dostane smysl pouze pod přímým vnímáním diváka. Divák nejenom měl se podívat na koně a živý papoušek, ale šahat, cítit. Koně byly tam vystaveno jenom 3 dny, protože kdy začínali prostě vytvořit svoje potřeby, tak divák vnímal jinak tu galerii. A to byl části toho díla. Prostě. A potom samozřejmě byl taky Piero Manzoniho, který tam aspoň nesmrděl. Ale Cornelis byl trošku víc radikálnější. Tak, ta socha se stane... Krausová píše na závěr, že se dozvíme o sobě pouze prostřednictvím skutečných zkušeností vnímaného jevu a že se můžeme stát vědomí naší existence pouze v komunikaci s ostatními, také díky minimal artu nebo power art. Tak, ostatní lidi, já, umělec ostatní, vnímání jev, vůně nebo smrad, obraz, oheň, živly, v podstatě to se staly hlavní prvek hnutí Arte Povera, ale spíš to znamenalo teatralizovat toho díla. A zároveň znamenalo teatralizovat toho prostoru, kde se konalo. Dobře, to znamená, že práce Arte Povera a dodnes umělci pokračují používat principy teatralizace díla, i když hutní už dávno neexistuje. Děkuji za pozornost. Děkujeme také Zuzaně Horvatovičové za její příspěvek a teď máme teda chvilku na otázky. Já bych se vás chtěla jenom zeptat, jestli máte nějaké detailnější znalosti o vztahu Arte Povera a nového realismu. I nový realismus francouzský trošičku předchází tu vlnu Arte Povera. Jaké byly tam nějaké třeba výstavy, kontakty osobní? Moc ne. Ne. Novorealismus v kině
ve filmu je něco úplně jiného, než... Já nemyslím nový realismus jako filmový, já myslím nový realismus francouzský, jako Yves Klein a... Ano, určitě, určitě. Klein. To bylo spíš připojené s galerií Azimut v Miláně. A Lucia Fontana a s tou performativitou. Samozřejmě, že performativita prostoru byla důležitá v 50. a 60. letech a bylo nějaké spojení, ale pro hnutí, a samozřejmě se znali, ale v podstatě to nebylo jenom nová realita, ale to bylo celý princip používat to tělo v prostoru a v tom případě první vzor byla spíš ta Amerika než ta Francie. Protože v podstatě to byli příliš blízcí, aby nějak se podporovali. Spíš oni chtěli nějak se dostat daleko a já teďka v tomto případě tu teatrálnost já jsem našla spíš v Římě. A Řím byl jiný kontext, to nebyl Miláno. A tam byli oblíbeni víc od toho studia Cinecittà, anebo od toho divadla, experimentální divadla, anebo spíš od minimal artu a proces artu. A Ivan Klein připomínal příliš moc tu starší generaci jako blízká abstraktní expresionismus nebo blízko v podstatě tu subjektivitu, anebo která na jednu stranu Arte Povera odmítla. A na druhou stranu Arte Povera odmítla spíš, i když na začátku vystavili společně, pop art a v tom případě taky nové realismus. Hnutí Arte Povera v podstatě vzniklo proti pop artu nejdřív, nové realismus míň a proti expresionismus a taky proti kinetismu nebo programovému umění. V podstatě vzniklo 67, kdy byl ten klima angažování a když všechno to, co bylo dosud, se vyčerpalo. To, co se konalo v 50. letech a na začátku 60. letech, se vyčerpalo. A taky Yves Klein v jednom případě už bylo nějak vyčerpáno. V podstatě umělci Arte Povera se chtěli posunout dále a nějak s tím stát se protikladem. Nebo reagovat. Já myslím, že bychom se měli přesunout k dalším příspěvku, byl ještě nějaký dotaz? No, jo, tak je tady jeden dotaz. Nevím, jestli se tady byla některá větě na přednášce Stanislava Kolíka. Bohužel ne, ale ho znám dobře. Právě jste jako v té přednášce poměrně důrazně ohradil proti kritikům umění, kteří spojují nějak jeho tvorbu jako s hnutím Arte Povera, nebo to používání těch učích takových jako materiálů, jako je Sádra, nebo skromnějších materiálů, jako je Sádra. Vlastně to spojí s dobovou, takovým, jak bych prvnul s tím Arte Povera, proč tomu důrazně ohradil, že vlastně on vychází ze svých vlastních životních zkušeností a že vlastně s tím hnutím. Já jsem se chtěl zeptat, jestli nevíš náhodou jako něco víc o těch vztazích teda mezi Kolíbalem, mezi Itálií, mezi těmi umělcemi Arte Povera, jak oni reagovali na Kolíbala, jak vlastně jestli bys mohla říct něco tomu ještě trošku víc, než tak. Děkuji. Tak Stanislav Kolíbal nějaký
v katalogu, v textu nebo taky osobně, víckrát řekl, že má docela silný vztah s hnutím Arte Povera a je pravda, že Kolibalová práce má nějaké prvky velmi blízké k hnutí Arte Povera. Ale naopak myslím, že umělce Arte Povera moc neznali Kolibala. To znamená, že je to jenom jednostranně tak dano, že Kolibal vystavil v 60. letech často v Miláně i v Římě, protože znal Achille Pirilliho, který taky vystavil tady, měl výstavu v Národní galerii v Praze v 1970, ale vystavil často z klubu konkretistů. A Achille Pirilli a Kolibal v podstatě se znali a taky v 70. letech umožnil Pirilli Kolibalovi vystavit v Římě a v Miláně. Ale prvky byly podobné, protože taky Kolibal používal chudý materiály jako umělci Arte Povera, ale úplně z jiného důvodu. Umělci Arte Povera jako hnutí vzniklo od 67 do 71. To znamená angažování, protesty a tak dále. A spíš oni angažovali proti kapitalismu. To znamená, že v galerii byl, v Itálii byl jenom soukromý systém galerii. Umělci Arte Povera nechtěli prodat obrazy nebo nějak se přizpůsobit k tomu kapitalistickému systému, kvůli tomu vymysleli chudý materiály a Teatro Povera chudé, divadlo Grotovského a tak dále. Kolibal měl úplně jiný důvody, protože on v podstatě pracoval spíš na ty materiály, na tu křehkost. Kolibal měl spíš tu filozofickou část, co připomíná na jednu stranu fenomenologie vnímání Merleau-Pontyho nebo v podstatě prostě trošku práce Giacomettiho. A ty chudé materiály byly používány pro tu křehkost a ten protiklad s minimalistickou, s minimalistické tvár jako krychlé a potom ty organické formy jako například rostlina. Ale oba dva, i Kolibal, i umělce hnutí Arte Povera, pracovali s procesuálností, s procesem, s proměnou materiálu a tvorbou. A to měli fakt podobně. A myslím, že v 60. letech Kolibal a hnutí Arte Povera v podstatě paralelně udělali docela podobnou práci, jako šli k stejným směru. I když potom znovu se rozlišili, protože Kolibal se posunul ještě dále a umělci Arte Povera zůstali pořád, se dostali do prostorové instalace a tam pokračovali v podstatě pořád pracovat na stejná témata.